První únorový víkend se v chebském kulturním centru Svoboda odehrál ve znamení modelů vláčků. Klub železničních modelářů Praha 3 představil modely kolejišť, které jsou prací členů klubu, dospělých i dětí, až jsou zhotoveny podle reálných vzorů s převahou ruční práce. Na výstavě je vidět vlastně naše práce za posledních 15 let. Je to velké kolejiště, které stavíme s kolegama už asi několik roků a postupně vylepšujeme. To je ta dlouhá trať, která se táhne zde po sále. No a protože samozřejmě víme, že děti rádi si s vláčkama i pohrají, nejenom se koukají, tak jsme tady pro ně připravili i kolejiště malé na pohrání. Jinak my jsme přijeli z Prahy, máme tam spolek asi 5 modelářů, vlastně klub železničních modelářů. No a protože chceme, aby se tento koníček dostal i mezi veřejnost, že dneska trošku to zaniká, tak právě to je účelem pořádat těch výstav, že každý rok si takhle se domluvíme v jednom, ve dvou městech a uděláme výstavu pro veřejnost. Díky lavičkám viděli na hlavní modulové kolejiště i malé děti. Před jejich zraky, ale i za velkého zájmu dospělých, šlo sledovat, jak vlaky jezdí po trati, kdy musí čekat ve stanici, než přijede vlak od naproti, a další návaznosti provozu. Na modelu jsou rozmístěny 4 železniční stanice, které představují města, a mezi nimi se přepravují náklady a osobní vlaky. Do nejmenších detailů propracované modely, včetně kouřícího komínu, přilákaly za oba dny okolo 3100 návštěvníků. Dlouhá fronta před centrem svědčila o velkém zájmu veřejnosti. Dobrou zprávou pro všechny milovníky modelů je fakt, že po výstavě v Klatovech se modely vrátí do našeho kraje. V Lidovém domě ve Staré Roli se uskuteční přehlídka ve dnech 7. až 8. března. Další informace najdete v odkazu v textové části reportáže.